Libereckým fotbalistům patří v konečném pořadí Synot ligy třetí místo. Na D1 pozor na odstavenou dodávku, je na 12. kilometru směrem na Ostravu. A bude proměnlivá oblačnost od severozápadu, přehánky od vyšších poloh smíšené nebo sněhové a teploty do 14 stupňů. Na Pražském hradě právě otevírají výstavu českých korunovačních klenotů. Svatováclavskou korunu, jablko a žezlo hrad vystavuje u příležitosti 7. výročí narození českého krále a římského císaře Karla IV. Klenoty si můžete prohlédnout ve Vladislavském sále. Voláme reportérku Evelínu Kulíškovou. Všichni návštěvníci už jsou právě teď pouštění do Vladislavského sálu, zastoupení vnitru. Procházet vyznačeným koridorem až nakonec Vladislavského sálu, kde je Kučárova vitrína a v ní je právě koruna, jablko a žezlo. Klenoty si zatím takto v neděli ráno přišla prohlédnout už řada lidí, fronta zatím narostla asi do poloviny dalších schodů. První návštěvníci trochu bloudili, připomínám, že vchod je od jižní zahrad a výstava bude přístupná od dneška na týden až do 29. května. Farma Evelina Kučková, Radiožurnál. Do památníku v Terezíně se zjíždějí lidé, aby uctili oběti nacistické perzekuce. Terezínská tryzna začne po nástupu čestné stráže za hodinu na Národním hřbitově před Malou pevností. Už teď tam ale máme reportérku Lucii Valáškovou. Ano, Terezínské tryzně předchází ještě menší pětní akt, který začíná právě teď na bývalém popravišti v Malé pevnosti. Toto setkání pořádá a připomíná výročí poslední a zároveň největší popravy, která se vykonala na konci války v roce 1945. Přesně za hodinu pak začne na Národním hřbitově nastupovat čestná stráž a poslední další hosté. Hlavní to je s tím letošním předseda senátu Milan Štěch. Malé pevnosti jsou už teď desítky, možná i stovka lidí, kteří čekají na začátek vzpomínkové akce. Terezína Lucie Valášková, Radiožurnál. Ministr kultury Daniel Herman za KDU-ČSL vystoupí na sudetoněmeckém sjezdu v Norimberku. Je prvním českým ministrem, kterého Praha oficiálně vysílá na sněm. Podle Hermana už nastal čas uzdravení ran minulosti. Podle česko-německého politika Milana Horáčka, někdejšího poslance spolkového a později i Evropského parlamentu za německou stranu zelených, je Hermanovo vystoupení významné. Proto si myslím, že je to skutečně průlom. Nejde přitom o ekonomické nebo kulturní zájmy, ale o mezilidské vztahy. A si musíme snažit porozumět a vysvětlovat to, co nás ještě dělí nebo tak. A to si myslím, že právě ministr Herman jako ze své podstaty, protože on patří taky k těm, který se snaží porozumět. Z Norimberku, Pavel Kolák, Radiožurnál. Americký režisér Steven Spielberg sklidil ve francouzském Cannes potlesk na otevřené scéně. Jeho snímek Moc hodný obr vyvolal na festivalu nadšení. Kritika a diváci se tentokrát vzácně shodli, jde o mimořádný film. Nemůže ale získat ocenění Zlatá palma. Režisér ho totiž promítal v nesoutěžní sekci. Holčička Sophie se jedné noci probudí a než se stačí vzpamatovat, unese jí obr do své říše. Oba se ale asi s kamarádi a dívka pochopí, že obr plní hlavy spící dětí sny. Pak se rozhodne vzít obra do svého světa a na oba čeká snídaně s královnou. Spielberg se po filmu E.T. vrátil po několika desítkách let do světa fantazie a projevil se jako velké nestárnoucí dítě. Adaptoval knihu Roalda Dahla Obr dobr a rozhodl se pobavit děti i dospělé. Skandian Schmidt, Radiožurnál. Fotbalistům Liberce patří konečné třetí místo v Synotlize. Severočeši v závěrečném 30. kole hráli v Mladé Boleslavi nerozhodně 2-2. Zápas hodnotil gólman Slovanu Tomáš Koubek. Od začátku jsme věděli, že Boleslav musí za vítězství. Nám stačil z principu jenom bod, prostě, ale snažili jsme se na to nehrát. Bláznivý takový zápas, vypjatý do poslední minuty, ale máme třetí místo a myslím, že v součtu celý sezóny se to zasloužíme. Mistrovská Plzeň prohrála na Slavii 0-5. Jihlava na Spartě také 0-5 a Teplice prohrály v Olomouci 0-6. Hanákům ani to ale nestačí na záchranu, protože Příbram remizovala v Jablonci 0-0. Dále Zbrojovka vyhrála v Ostravě 2-1, v Novácku na Dukle 1-0 a Zlín remizoval s Bohemianci 1-1. Odstavené auto na D1 a nehoda na Jičínsku. Víc teď v zálohy Radiožurnálu. Na brněnské dálnici D1 je pozor na kilometru 212,5 ve směru na Ostravu.
slovenské D1 opatrně také na 19. kilometru na výjezdu z Prahy. Tam havarovalo osobní auto a narazilo do svodidel. Na silnici číslo 35 na Jičínsku v obci Újezd pod Truskami havarovalo také osobní auto, na místě už jsou policisté, i tam projíždějte opatrně. A opatrně i na Berounsku na trase Beroun-Lány u obce Hiskov spadl na vozovku strom a na místě už zasahují hasiči. Tolik doprava aktuální. 812. Je proměnlivá oblačnost od severozápadu s přehánkami, od vyšších poloh jsou smíšené nebo sněhové a odpolední teploty budou do 14 stupňů. A po zprávách začíná zápisník zahraničních zpravodajů s Vladimírem Krocem. Poslechněte si zápisník zahraničních zpravodajů. Zápisník zahraničních zpravodajů. S Vladimírem Krocem. Mlčíš a svět je fany.
prostě a jasně na Eurooil. Eurooil střelíci. A kam chceš jet? Oni to někde furt přenášel, furt to dávají někde různě, že? Nebo to spravujou. Ale tady, když už to zase tady není. Thank you.
najezdil na kole, ty vole. Thank you.
zákaz vjezdu. Na zákaz vjezdu. Bo jenom pro nějaký nad něco, tady jenom jen blíž, jestli bude tady jsou dál baráky. To je hodně pěkný barák, to se nejlíbí, takový prostě britský, no, v tom holandském stylu, na ty cíhle, to vypadá trochu jak nedostavěný, a přitom to je, když přijdeš blíž, ne, to je právě ten, to se mi nelíbí, no. Je celkem tady klid.
Lajos byť, ne? Co? Lajos byť. Tak... Myslíte si to v Drysicích představím, vole, tak... Že měli vilu. To bych musel postavit na té zahradě něco. Tam jo, jako nový, dovostal. To pak jo. To by mohlo být hodně krutý, kde místo je tam habadě. Tak jedem směrem na Brno někde, na přehradu, tak tu můžeme obět.
zvětšil ten Žebětín za poslední dále 10 let třeba? Třeba o třetinu větší. Do Brna. Semka. Na Lysi. Alberta. Na Lysi. To tady taky nový, že? To tady taky nebyl v Lobou. Tady bydl někde Martin, ne? Bydl.
červená. Kde? No. Po mně hodil borecké límek z auta, bo. Jo. Celá kola, jo. Jo, no. Ty fič.
jsme udělali průjezd městem. Průjezd. Po západním okrajem. Sokolák tady zase funguje, Střelák teda. Jo? No, ale tam vzadu. A já poslední jsem jezdil na tom kole. Tomu to bylo dlouho. Že byl pod balkon. Uvidíme, ale to vypadá, že to přijde. Vyfotíš jeho?
telefon. No, já chci poslat lidi, jak jsem zhubl. Jo. A já se nemůžu vyfotit sám, jak se. A zeleniny. Tady si pamatuju, jak se kradli tu přepravku se srovkama. No. A ho říká chytli štěstí. No. A už se zasadil tekli. No. A blbec, on ho honil, už ho skoro měl a on furt utíkal svým kastlem. Ne? Ve Zlíně už, ne? Jsme ho tam potkali. Tak jako, jsme tam potkali. Jsme tam taky byli, ale byli ve Zlíně. No, říkal, že byli někde za Zlíně. Jo, říkal to, to já vím, já se asi nebol. Právě tam byl ze Zlíňákama. Tam zabohat? Proč? No jako, se tě pustí. Tak ty jsi tady, ty už nemáš hůlku, že vlastně? No ty tady budeš. Se mnou. Já vím, ale tak abys byl co nejbliž k tomu, ne? No to je jedno, to za parku to zaholíme. Jak ty, že nemáš hůlku? Já už chodím bez hůlky. Ale jo. Zaholíme ještě. Musíš nehodit do obě, já ti dám, dám peníze. To je mě jasný, v pohodě. Jo, tak když máš peníze, to budu dělat. No, kilo pane ti dám, nebo 2 kila, no. No tak 2 kila, nic to bylo. Ty jsi vyhrál zase něco, ne? Nevyhrál, no tak jako, jo, 900 na 600, a to jsem do toho něco taky dal. Kupuju losy za 100 a tam občas je jako za 900, ta tisícovka tam zarubívá, jo. No. Na táče, nebo to uvidí, ta. No, tak to já zase ovlivním do pochodníku.
to vypukal, vole. To musí zabilo. A jo, tu nemám. Jo, tak... Já jsem zapomněl. Tak máš u mě 20. No. Tak jo, tak dík. Pan divok, jo. Zatím zdar. Zatím zdar. Zdar.